Plašil, protančil nakonec ještě k centru na Bednáře. A Rosický se navrhl s posměchem. Tohle je Jiří Steiner. Bednář. Hudník byl sice skovaný za obráncem, přesto se k míči nedostal. Běží už poslední vteřiny 5. minuty, kterou nastavil izraelský sudí. Konec. Český národní tým vykročil špatnou nohou do své kvalifikační skupiny o účast na mistrovství Evropy 2012. Nedá se říci, že by hráči nebojovali, že by se nesnažili předvést co nejlepší výkon, ale to pokládám za samozřejmé. Druhá věc je, že neprokázali dostatečnou kvalitu zakončení. Soupeř měl 2 gólové šance, dal 1 gól, český tým jich měl 5, včetně pokutového kopu. Na kontě soupeře zůstala 0. To byl ten hlavní a markantní rozdíl a nikdo už se nebude ptát na to, jaké bylo procento držení míče, kolik bylo střel, kolik bylo rohových kopů, volných přímých kopů. To je všechno makulatura, to je už jenom taková smutná aritmetika.